hudebních rozhledů. A teď se dívejte s námi, vypravíme se za jedním mladým hornistou do Rudolfína. Student 5. ročníku Pražské konzervatoře Radek Baborák se nedávno zúčastnil mezinárodní interpretační soutěže v Ženevě, která se koná jednou za 7 let. A v tomto nejvýznamnějším klání pro hráče na lesní roh se Radek umístil skvěle, totiž na první příčce. A tak se teď s námi na chviličku zaposlouchejte, jak hraje nejlepší mladý hornista na světě roku 1993. Radku, víme o tobě, že jsi měl na přípravu velmi málo času a připravoval ses v době prázdnin. Bylo to pro tebe velké sebezapření? No, já jsem si vytyčil tak 2 cíle. Za prvé chtěl jsem dokázat vlastně sám sobě, co na ten nástroj umím. A za druhý chtěl jsem porovnat své síly vlastně s tou cizí konkurencí. A konkurence byla velká? Byly tam ženové, byly hornisté z celého světa, z Ameriky, z Německa, z Japonska, z Francie, z jiných zemí. V prvním kole nás bylo asi 50, do druhého postupovalo 20 hornistů a to už bylo opravdu špičkoví hráči z různých orchestrů z Evropy i z Ameriky. A já jsem byl rád vlastně, že jsem se s nimi mohl seznámit a s některými i navázat přátelský vztah. Pane profesore, věřil jste svému žákovi natolik, že jste ji přihlásil do tak významné soutěže? Kdybych nevěřil v úspěch a kdybych nevěřil tomu, že Radek skutečně na úrovni zvládne všech předepsaných 11 skladeb, z nichž musel 9 hrát z paměti, a kdybych nevěřil v to, že bude skutečně dobře reprezentovat českou hornovou školu, tak bych mu účast na soutěži nikdy nedoporučil. Jak vypadala vlastní příprava? Tak je běžné, že na tak mezinárodní významnou soutěž se kandidáti připravují minimálně rok. Pravdou je to, že my už před vydáním propozic soutěže jsme měli 5 koncertů hotových a těch 6 zbývajících zvládl za 4 měsíce, což svědčí opravdu o jeho obrovské pracovní akceleraci, pokud má zájem a pokud má do věcí prostě sám chuť. Stálo ti za to věnovat tomu tolik času? Myslím, že určitě jo, ať už po té stránce umělecký, finanční. Prostě ta soutěž byla moc dobrá na získání jména. I když já osobně mám takový názor, že vlastně soutěže v umění, trošku mi to připadá jako takový sport a nevím, jestli je dobře třeba mistrovství světa v hraní na hornu nebo tak.
Je známou věcí, že v Čechách se rodí interpretační talenty a ten předchozí příspěvek to jen dokázal a potvrdil. Když soutěží interpreti, většinou porota dá i na celkový dojem. Když ovšem mezi sebou soutěží nástroje, například housle, je všechno jinak. Porota